Zdravím všechny šílence, jmenuji Houbičkaře a vidíme dalšího videa z Pixelmonu. A ano, vidíte správně, našel jsem další gym, který si dneska budeme vydobít. A doufám, že ho jej porazí, protože jedná se o zemní gym, který bychom dost možná mohli porazit. Upřímně s tím mým týmem, co my jsme přece neporazili, že ano. Každopádně, další věcí je to, že jsem našel toho Pokémona, kterýho jsme hledali na streamu. Kdo neví, tak to byl Piplup. Tak jsem ho nakonec našel. Koukám, že tady jsou samý 90ky, ty kokos. Tak to bude trošku průser, si říkám. Ještě páně, našel jsem teda Piplupa nakonec. Nakonec jsem ho našel. Trvalo mi to celkem dlouho, ale chytil jsem ho, takže máme hotový další výzvák vlastně. Mohl bys, proč mi všichni chcípají a já nedávám nic, jakože jim za prvý a za druhý je ani nehitnu, počkej, Gyarados. Gyarados má Aquatail. Dobrý, Aquatail funguje, dobrý je to. Dobré, tak víš co, ne, nechtěl jsem jít další kolo. Ok, Piloswine, Aquatail. Počkej, je to Piloswine, ty idiote. Ledovej. Tak to jsem nečekal, že tady byl i ledovej typ. Jo. Dobrá. Kakomo-o. Já nevím, Sky Uppercut? Nic. Ok, tak to jsem zdechnul. Poslední, tak já si dám Dragon Dance. Zvýšíme rychlost attack. Já vím, no, je to k ničemu, když stejně použiju Thunderbolt, který je special attack. Doesn't effect, jasně. Crunch funguje. Ale týpek proti mě není vůbec, jakoby flinchlej, to mě štve. A skončil jsem. Dobrý, díky za hru, já se stejně musím jít vyhýlit Pokémony, kamarády, protože ježišmarja, 90. levely a tak strašně moc silný a bože, tak tohle budeme chvilku dělat asi, no. Tady se chvilku asi zasekneme, si říkám. Budeme chodit tam a zpátky, tady po těch healech a podobně. Možná si říkám, že bych mohl využít ty XP shary, mám jich tady celkem dost, takže můžeme využít XP shary, i když já mám vlastně ten XP, takže já vlastně ty XP shary ani nepotřebuju, takže na to kašlu. Mám ten XP all za play, že jo? Mám ho doufám za play. Jo, mám ho za play. Dobrý. Takže bychom vlastně mohl využít tohle 100. Plus tady byl, jo, tady Piloswine první, takže toho sejmeme normálně Charizardem. Máme dostat dokonce burn, ještě aby ne. Tak, skap. No jo, všichni o level navíc, nice. Tak, co to máme? Vormadam. Ok, dáme se rovnou mega levelci. Jinak děkuju všem za krásný komentáře, další do výzváku a podobně. Sice jsem tam našel u toho, třeba u toho streamu, spoustu otázek na to, jestli bych si nechtěl udělat vlastní server, ale věc se má tak, že ne. Věc se má tak, že nechci dělat vlastní server z toho důvodu, že bych na něj neměl čas, peníze a navíc neumím tolik jakoby s modama a s těma a s Já jsem použil elektrický útok, když to zemní Pokémon, jsem idiot. S různýma konfigama a tak dále, takže... Takže ne, bohužel, žádný server mít zatím nechci, nebudu mít, nevím, jestli vůbec jakoby někdy bude, možný je všechno, že jo. Ale je to všechno ještě ve hvězdách. Takže tak. Vyškeštil nějaký chtivej, koukám. Tak s tobou jsme teda bojovali, Já se chci, jo, tady je další na Gliscor, okej.
Ty 90, to je zlo, to je obrovský číslo prostě. Oh, Gleiskor je poizlej, ani nevím, že se dá crunchem poiznout. To bude nějaká blbost, podle mě trošku. Tak ho budem crunchovat, protože z toho důvodu, že on má ten poison na sobě. Ne, počkej, to je nějaká jeho speciálka, podle mě, že vlastně on se poizne a je tím pádem silnější o něco, nebo tak něco. Ale poison funguje takovým způsobem, že každý ten poison ubírá víc a víc protivníkovi, což je paráda. On se sice healí, ale za chvilku mu to bude brát hrozně moc velký životy. A to se celkem těším. Ale vypadá to, že Dragon Bat ubírá nejvíce, takže budeme dávat Dragon Bat. Se furt healí ten Parchant. Zase se vyhýlil. Zase dostal. A zase se vyhýlil. Hej, co to sakra má ten Parchant? Já se musím koukat. Růst si dává, aha. Já ho trefím. Poison ho trefí. A to je všechno. Bože, to co je za šmejd a tohle, co to on dává furt růst prostě. OK. No tak dobrá, v tom případě, on je teda kamenej a... Jasně. Takže komo on. On se furt bude healet, asi hádám. Nevím, jakoby, v čem je to dobrý, jo, tady to ale, OK. O, už zautočil. Konečně. Ale nechápu to healení. Earthquake? Děláš si srandu? Kdy ses tak sakra naučil Earthquake? Dobrá tedy. V tom případě Aquatail. But it failed, aha. Super efektiv, ale nic. O bože, Aquatail. Stealth Rock but failed a... Prostě já ho nezabiju. Já očividně prostě nezabiju, protože on je silný jak hovado. Prostě. On se furt healí tím samým útokem, kterým já zautočím. A ten zatracený poison mu nic nedělá. Akorát to prostě healí. Takže já budu takhle útočit, dokud ho jako nezabiju. Teď se dokonce avoidnu, OK. Thunder Punch zkusím. Thunder Punch. Doesn't affect. Aha. Dragon Rush. Taky ne. Já fakt nevím, co mu dělat. OK, takže Gyarados. Už mě totiž nic jiného nenapadá. Než to Gyarados. Jasně, Stealth Rock. Jasný. Proč používám Thunderbolt? Ten na ně nepůsobí, ty idiote. Tak, Aquatail. No, hele, mese, Gyarados mu ubírá hrozně moc, protože taky je to větší level, že jo, samozřejmě Gyarados oproti to Dragonite-ovi, ale nakonec, konečně, už tady vidíme nějaký progres, paráda. Tak, Rhyhorn ještě Rhyhorna, tak, jo, tak tady mě sejmul, OK, dobře, no, tak nic. Tyranitar, Dark Pulse, sejme ho to? Nesejme, sakra. Earthquake, samozřejmě, že Earthquake, to by, ještě aby ne, že jo. OK, Crunch, sejmi ho už, prosím tě, děkuji. Tak, další Gliscor, ne, dalšího už ne, prosím. On je poizlej zase, Toxic Orb. No jasný. No on se bude teďka healovat zase do prčic. Já to maskám. Ne, já nemůžu, sakra. Můžu něco? Nemůžu nic. Ach jo, tak tady jsme asi skončili, dáme pánové, protože on se teďka bude pořád healit dokola a dokola a dokola. OK, takže já si myslím, že já to asi stopnu a uvidíme se zase až u finálovýho, protože tohle není všechno, co dneska chci dělat, OK? Upřímně, dámy a pánové, už se tady snažím asi půl hodiny porazit posledního prostě gym leadera, tady toho gymu, a pořád se mi nedaří. Pořád mi to nějak nejde, pořád se mi něco podělává tady
pořád se snažím a pořád mi to moc nejde. Jo, už jsem se na to vzal i legendárky, protože už si říkám prostě, jestli, no, zase uhne, jsem prdeli. Ach bože. Takže Kyogre, Hydro Pump. Jo, tam máme Claydola najednou. A on uhne prostě. Protivník, Ježíši Kriste, sej mi ho už. No, výborně. Poslední Gligar, ten mě sejme. Earthquakem, samozřejmě. Že já zase... Ano! Počkej, já ho dal? O, Ježíš Maria. Naštěstí mě nedohápe, dobré. Konečně jsem to udělal po takový době. Tak moment, já tady potřebuju mít místo sakra u sebe. Tak co vyhodím? Co vyhodím? Hele, tohle nepotřebuju. Tak. Co jsem dostal jinak za Temko je... Matslap? No tak to ne, to si strčí do prdele jako. To fakt jako nechci. Ale dobře, nechám to bejt. Takže paní, konečně jsem porazil... gym leadera tady. Takže další gym hotov, já si ho označím. Abych náhodou zase edit. Tak, já se takhle označím, že už jsem ho udělal a budu se takhle označovat všechny gymy, že jsem je takhle udělal, abych potom, kdybych náhodou letěl do dalšího gymu, tak abych věděl, jestli jsem ho dal nebo ne. To by bylo docela dobrý udělat, protože přece jenom, že jo, potřebujeme prostě takhle znát odpověď, že jo. Jinak, já jsem se nevzal, že nemám u sebe počítač, já jsem ho tam nechal, já blbec. Takže se zpátky, idiote, dej si facku. Každopádně, to není všechno, co jsem dneska chtěl ještě dělat. Tady je počítač. Dobrý. Tak. Kamínky nepotřebuju. A to není teda všechno, co jsem chtěl dneska dělat, taky jsem chtěl ještě dorazit domů, protože to mám 6700 metrů, což je celkem dálka, co si budem, jo. Takže já tam zase dolítnu, než tam dolítnu, plus novinka, tak jakoby teďka zase budeme hledat různý, počkat moment, byl jsem tady? Nebyl, tady jsem to ještě neprolítnul, takže možná, když bychom našli tu Megatajgu už konečně. To by bylo celkem skvělý. I tak, co dalšího vlastně, tak jako by jsem taky docela rád udělal, tak je další orb, a to Frozen Souls. Jelikož jsme našli oltář pro Articuna, tak by bylo dobrý mít taky už hotový další, tady ten orb, aby jsme ho mohli vyvolat a získat. To jsem nechtěl. Moment, ne. Jo, to je ono. Takže budeme vlastně zase zabíjet Pokémon, aby jsme získali aby jsme měli hotový tady ten soul, tady jsme teda teďka byli, takže tady ten prolítnout ještě, ten tady ten Spurs Biome Taigu, protože by jsem docela fakt jako rád našel Mega Taigu. Na tom streamu jsme jej nenašli, což je hrozná škoda, ale za to jsme našli ledový biom, což je taky paráda. Jinak, co bych ještě taky rád docela našel, tak je Mushroom biom, protože tam se samozřejmě spavnuje co? Tam se spavnuje Zygarde. Ale OK. Pak bychom si vlastně mohli udělat i toho 100% Zygarda, kde bychom měli všechny ty předvývoje Zygarda. Předvývoje. V podstatě se jedná o 1% 25 nebo 10 nebo 25%, nevím, a 50% Zygarda. Z toho potom můžeme mít potom právě toho 100%, který se normálně nespavnuje. Ale všechny tady ty méně procentní, tak se spavnují právě na tom Mushroom biomu, Mushroom Islandu, což by docela bylo právě dobrý, kdyby jsme jej našli. Bohužel nevím, kde by se mohl nacházet. To je prostě random, že jo, nějaký ostrůvek, že jo, najít prostě, no, ale
Teďka jakoby hledat nebudu, to bychom hledali hodně dlouho si myslím, takže bychom mohl dát, já nevím, třeba mapu Corspeedovi nebo někomu tady z vás. Nebo víte co, já vám dám save do popisku. A pokud mi najdete dva biomy, tak by byl hrozně rád. Já vám dám normálně save na úložku, normálně ke stažení. Save tady tohohle z toho světa. Pokud byste mi pomohli najít dva biomy, byl bych vám hrozně moc vděčný. Byly by to biomy právě Mega Taiga a právě ten Mushroom biom. Mushroom Island. Tady ty dva biomy hrozně moc potřebuju a nevím, kde bych jej měl najít, nevím, kde bych jej měl hledat. Prostě prošel jsem už křížem, krážem, hrozně moc jakoby bloků. Vidíte, že tamhle už letíme domů, jenom 5000 metrů, to je strašná dálka přitom. Takže tak no. Takže říkám, budete mít teda save v popisku, pokud byste mi pomohli, byl bych hrozně moc šťastný za tohleto. A já si myslím, že to asi střihnu, protože jdeme právě teďka letíme domů stejně. A doma bych si rád našel, nebo udělal zase výzvák. OK, tady nic. Jinak počkat, tady máme další spurs, další tajgu. Tak moment. Já se teda podívám, ještě tady to prolítnu teda. Protože tady jsme asi určitě ještě nebyli. Jako bylo by to vážně super, kdybychom najednou našli, ale to je pěkný ostrovek celkem. Kdybychom najednou našli Mega Taigu, to by bylo skvělý. A já si myslím, že se to asi nestane, protože já nemám moc štěstí na tohle, co na tady ty nacházení biomu. Vidíte, že prostě jsme 5000 metrů od domova a našli jsme, jako, nebo 6000 metrů od domova a našli jsme teprve, jakože, Ice Biome, že jo. To je strašný, já prostě na to vůbec nemám štěstí. OK, máme tady... Choice Band, a ten by se mi celkem hodil. Tohle nechci, já si vedám sem. Abych na něj nezapomněl, že jo, taky, docela důležitý. Tak. A letíme dál. Jdem to tady pořádně proletět, prolíst, víte co, já si myslím, že to stejně střihnu. Pokud najdu Mega Taigu, ozvu se, pokud ne, tak letím domů a ozvu se tam, takže tak. Tak už jsem konečně doma, mám rozstříděno, takže nyní můžeme konečně udělat ten výzvák. A že ho není málo. Takže kde pak to teda máme? Až někde na konci. Jinak cestou, kolem. Jsem si chytil i Mudkipa, dokonce se mi spavnul i Mudkip, normálně v bažinách, takže jsem toto hrozně moc rád, což znamená, že máme další výzvák a to tak, že máme teda, kde máme Piplupa, Piplup má je jenom vodní, takže to bude modrý, tady máme Piplupa, Dominik tu2gaming.cz. Takže kamaráde, tady máš Piplupa, děkuji za výzvák a užívej si Piplupa, máme tě tady teda, paráda. Plus teda máme ještě Glaceona, což je teda ledovej Pokémon, takže to bude někde vzadu, koukám. Tady je Glaceon od Duchaleckman Games, děkuji ti ještě jednou za Glaceon, já už jsem to říkal možná na streamu, ale děkuji ti za něj a tady ho máš. No a nakonec tady máme teda toho. Já nevím, jestli máme totiž... Tady máme Mudkipa, ano, máme tady Mudkipa. Já jsem nevěděl, jestli máme Mudkipa nebo nějakou o větší stádium, takže tady máme Mudkipa, krásný Mudkip. Jinak je Mudkip jeden z mých top OP Pokémonů v týmu, jakoby. Budu ho určitě používat týmu. Takže Světloušek, tady máš Mudkipa a užívej, děkuji ti moc krát. Každopádně, jo, já si myslím, že good toto. Já si myslím, že dobrý. Co se týče dalších Pokémonů, tak budeme muset nějak získávat. Nejspíš tady máme koukem Solgalea. Tady Lunala.
A já mám jenom jednoho jediného... Toho, jak se jmenuje. Já mám jenom jednoho jediného kosmoga, jinak nemám, to je celkem blbý. Takže nevím, kterýho by jsem úplně jakže vyvinul, každopádně byste by tam celkem psali hodně, že byste spíš chtěli asi z toho Solgala spíš. Takže si asi uděláme toho Solgalea. Každopádně já se tady dám zpátky Piplupa. A co se týče tady těch, tak to nevím ještě, co s tím udělám. OK, ještě tady ty věci si sundám z nich, který tady nemají bejt, nepatří tam, prostě patří někam jinam. Takže tohle dáme sem a zbytek dáme sem. Plus tam vrátím asi tady ty XP shary. Tady. Je chybí, zbyl mi ještě jeden, OK. Lucky egg dám sem. Tak. A je to správně. Já si myslím, že je správně, protože my potřebujeme expit Komooa, Tyranitara, Dragonita a Salamance, protože Charizard má 95, Gyarados má 92, takže jo, už se blížíme pomalu, ale jistě k té stovečce. Každopádně bychom se tady taky mohl vzít tady ty vajíčka, protože ano, to se určitě hodí, jakože možná legenda, že ano, by tam mohla být, to by bylo celkem parádní. Pak jsem zjistil, že nemám taky pokebaly, takže si budu muset do příštího dílu zase pořídit další pokebaly, protože ano. Potřebujeme pokebaly na chytání, že ano. Každopádně jste si taky mohli všimnout, že teďka jsem se rozhodl natáčet videa tak, že budou vycházet pondělí až pátek. Ano. Každý den, pondělí až pátek, bude vycházet video. Doufám, že to budu stíhat, protože nic jiného mi asi ani nezbývá. Víkend se nechám volný, hlavně na streaming a podobně. Hlavně o víkendu totiž streamuju, protože práce a... Protože nemám čas pořád, že ano? Ale tak snažím se. Každopádně, já si myslím, že dobrý. Já si myslím, že dobrý. Krásně jsme se tady utřídili, udělali jsme výzvák. Získali jsme další gym a těch gymů, že už jich nemáme málo, podíváme se na to, podívejte se na to prostě, jo. Tohle to všechno jsou gymy, který jsem porazil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 gymů, z toho jeden mám dokonce dvakrát, koukám jeden ten, tady ten, jak se to jmenuje, Mind Batch mám dokonce dvakrát. Ale jinak máme 10 gymů za sebou, což už je celkem masakr. Já se vlastně můžu podívat, kolik jakoby tady mám waypointů na Jimmy, protože já si myslím, že jich tam mám o něco víc. Tady jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, jedenáctý, dvanáctý, takže... Počkej, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, 13, takže tři gymy ještě nemám hotový a chci mít hotový. Takže do příštího videa si zjistím, který gymy už jsem udělal, který ještě ne a který mi zbývají a který ještě doděláme. Každopádně já si myslím, že pro dnešní díl by to bylo asi všechno. Ještě jsem se tady dal vypalovat nějaký ty věci, co jsem našel, takže tak a myslím si, že jo, pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, budu rád, že hodíte like. A nejspíš se uvidíme zase u dalšího videa, protože ano. Protože můžeme. Každopádně budu rád, když mi teda napíše, když vám dám do popisku odkaz na stažení tohodle celého mýho světa, mýho saveu a... najdete mi tam Megataigu nebo Mushroom Biome, byl by jsem na to hrozně moc rád. A jinak, co se týče výzváku, celý výzvák najdete v popisku, jako vždycky. Nepište mi tam prosím víc jak dva Pokémony, nebo víc jak jednoho Pokémona, prostě každý jeden člověk, jeden Pokémon. Pokémon, který neví ve výzváku, nebo v komentářích, u něj najdete srdíčko. Každý, kdo napíše Pokémona, tak ho vyberu tím, že dám
k tomu komentáři srdíčko, tak poznáte, že tam bude ten Pokémon v tom výzváku. Každopádně já si myslím, že už zase melu až moc, takže se mějte krásně, houbičky s vámi a u dalšího videa či streamu či kdo vyjde, zatím čus.